Ano, a vlastně si potom vědomně měnit to podvědomí, aby nás to podvědomí navigovalo vlastně tam, kam se přejeme. Což můžeme dělat například skrze vyjádření tělem, skrze No, tanec. a to jsou, jsme se zpátky u vztahů. A člověk je definován vztahy vlastně. To je, a když to otočíme vlastně, takže vlastně ty vztahy jsou příležitostí k tomu, aby jsme zase o kousek víc toho svýho podvědomí poznali. A pak to se to stává, pak to vystupuje ze tmy nevědomí a je to ve vědomí a lze to s tím pracovat. Nevláčí mě to a vybírám si. A tak zaplať pámu za ty vztahy, protože prostě oni mi bezpečně odzrcadlí to, co ještě smrdí.